Tady je mikrofon, čím se mluví. Pamatuješ si to ještě? Jo. Dobrý. Čau lidi. Vítám vás po nejspíš dvou měsících. Zasně, prosím, to velký světlo, jak se posu... Ach jo. Pardon, počuram. Čau lidi. Ne, ještě furt ne? Počkej. Dobrý. Fajn. Čau lidi, vítám vás po zřejmě dvou měsících u dalšího videa. Dneska u mě špinka Péťa a řekli jsme si, že by bylo fakt nice natočit nějaký peprný video. Nejdřív to vypadalo, že natočíme nějakou hororovou hru, na to možná taky dojde, ale nakonec jsme skončili u Would You Rather. Řekl jsem to dobře? Would You Rather, jo. Překladu, co bys raději. A myslím si, že to všichni znáte, ale pro lidi, kteří žijou pod kamenem posledních pár let, vysvětlím. Máme na výběr ze dvou možností a před náma tuhle tu hru hráli už několik milionů lidí a my máme vlastně za úkol uhádnout, jaká z těch dvou možností je víc hádaná. Pochopíte to hned, jdeme rovnou na první, co bys raději. Takže, raději by si hrál, duje fakt jako hovno, nebo? Jako spíš hovínko, nebo jako... Hovínko, bobík, no, jako... bánek. Raději by si hrál v... Jo, raději by si hrál s psím hovánkem, hovínkem, jako s Play-Dou, s tou modelínou. A nebo by si si sedl do někoho čuránek. Ale pozor, ještě teplých čuránek. Co si myslím, že by... Já jako furt si myslím, že... Já bych asi radši čuránky. Ten urín. Já si myslím, že jako lidi si řeknou, hovínko a čuránky, radši ty čuránky. Tam přece do toho si jenom sednou, v tom se nehrabou, takže... No, 52 na 48, nevím, co těch dalších půl milionu lidí by dělali, ale co by dělali s těma hovinkama, ale no, dobře. Já jsem třeba zkoušel jíst Play-Dou, ona je tak jako zvláštně slaná, tak nevím, jestli to s ním dělají taky. Tak nevím, jestli bylo to psí nebo normální Play-Dou. Normální. Dobrý, tak jo. Jo, raději by si strčil svoji uříznutou ruku do misky s octem, anebo sežral tři živý červy. Jako... Buď bys jako, že ten pahýl, buď bys jako vydal do octa, jako do kyseliny, ano. Anebo snědl tři živý vormy. No, jako brouky. Červy, ano. Jakože, proč uříznutá ruka a červy? Já bych asi ty, no já nevím, 53 já bych na 47. Možná dal asi radši tu uříznutou ruku, kdybych už jí měl, protože já fakt jezení červu bych asi nedal. Raději bys extrémně hlasitě... Šouknu? Ne, burp je jakože krknul, každých 30 sekund, a nebo vypustil smradlavý, dlouho prdík. Doznívající prdík každých 5 minut. Asi ten prdík, protože ten by nemusel být slyšet. Ty se bude smrdět, smrdí. Ale to smrdí i to, když to si krkneš. Já si myslím, že zase myšlení lidí, krknutí, prdnutí je pro ně extrémně disgusting, takže si myslím, že oni dají ten burp 67 na 33. Musíte uvažovat takhle normálně, co by dali ostatní. Raději by se náhodně kulhal, anebo... A nebo bys byl hluchej. Nebo bys byl hluchej. Asi to kulhání, ne? To je není, ne, dif, nemají. Def je hluchej. Asi to kulhání, no. No, určitě. Jakože 73 jasný, na 27, tak prostě kulháš, ale není to žádný jakoby... No, nemůžeš jako... Nemůžeš možná běhat normálně. No, jasný, no, ale prostě jako sednout si podmůžeš, slyšíš. Mekáč si dáš, není problém. Raději by si spal pouze 3 hodiny na extrémně pohodlné posteli, anebo by si spal... Jak dlouho bys chtěl na studeném kameni, no? Asi ty 3 hodiny. Jako ono, já si myslím, že tělo si zvykne. Já si myslím, že tělo si počasí zvykne, ne? Hej, z tohle by si měl tak skriplný záda, ty bys fakt, pak bys vypadal jak pan Benz. To by se stejně nevyspal. 66 na 34. Čemu by si spal celou noc, kdyby stejně nespal? No, no, ano, ano. Mít vlasy, které by vám zakrývaly celé tělo, anebo být kompletně holej. Asi to holí. Raději by si vykousnul. S Gollumem. S Gollum. Gollum je Gloom. Jo. A nebo by si chodil s Beetlejuice? Beetlejuice se neznám. To je prostě nějaký movie. Hej, se podívám, to je fakt Beetlejuice. Hovno, to nikoho nezajímá. Raději by si měl extrémně svalnaté ruce, jako anebo extrémně svalnaté nohy. Nohy, jako mám já. Takhle. Ty ruce vypadá, ono, často se říká, často se říká, že takový to, o, tady ten týpek skipnul leg day. Úplně vidíš toho bodybuildera, úplně ruce, že neprojde dveřma a nožky jak hranolky, asi takže... Asi ty nohy, když jí běhat, chodit do schodů, všechno máš... Všechno bys vypadal debilně s namakanýma rukama a vrškem úplně...
No a víš, jak vypadáš debilně, když máš namakaný vršek, nebo tak když máš takovýhle břicho, na to máš takovýhle ruce. Na to jsou lidi zvyklí, já si myslím, že ty ruce budou víc. 69/31, hej. Raději by si měl nemít obočí, anebo spojený obočí. Unie jako by spojený. Jasný, no. Spojený obočí. Raději by si měl, raději by si neměl obočí, nebo bys ho měl spojený? Spojený si můžeš vytrhat. Počkej. Počkej, já sem nevejdu. Kurva. Hej. Děkuju. Radši by si neměl žádný obočí. Víš, jak bys vypadal debilně. To je jak pochymoterapie. Řeknu vám to takhle, spousta lidí má srostlý obočí i já normálně se můžu vytrhat. Ale já si zase myslím, že lidi budou přemýšlet tak, že ho mít radši nebudou. Protože radši budou vypadat debilně než... To by vypadaly fakt, jak kdyby měli leukémii. Tak tady to bylo hodně sporný, 41,50, fajn. Takže radši bys chtěl být donucenej. Ne bych chtěl, radši bys byl donucenej chodit cca měsíc bez kalhot, a nebo schodit vlasy z hlavy na celý měsíc. Vlasy. Tak si nasadíš čapku na měsíc. Já jsem to nosil jako malý. Radši bys měl mrazivej dech, a nebo rozpálený běh. Ohnivej dech. Já jsem řekl běh, dech. Ohnivej. Asi jo, jakože. To musí být hrozně hustý, všechno zapalovat. Tak prej se to lidem nelíbí. Prej nesouhlasí, jsou divný. Já bych byl drak. Byl... Buď žralok, anebo být delfín. Delfín, ty jsou hrozně cool, jsou chytrý, umí s tím míčkem a dělají. A jsou to savci. Děcka, jsou to savci. Jo, a žraloci se třou. A delfíni. Říkám, jsou to savci. 50. Yes. Prostě tak se každý, jasný. Radši by si nosil stejné věci každý den, tak to nemám od toho daleko pomalu. A nebo by si nikdy nenosil stejný oblečení dvakrát? Nikdy nenosil stejný oblečení dvakrát, až největší bys to měl. Až největší hajbíst. Saprem! A každý den bys to měl jinak rozpoložený, saprem. Ten saprem. Určitě tohle. No, 72, no jasný. Jako každý jídlo mít polívku a s tím, že bys to jedl svým ksichtem. A nebo si Bodnou po každý... Bodnou si do jazyka vždycky, vždycky, když jíš. Tohle by tě přestalo bavit a tohle tě bude bolet. To můžeš jako vykrvácet, viď? 78. Když se bodneš do jazyka. Radši bys po každý dostal zdarma před krm, anebo po každý zdarma dezinfekce. Dezinfekce, tak ty vole, kouze má před krm. Jo, no, chceš ten donut na konci. Mít světelný meč, anebo mít phaser. Phaser. Já neznám phaser, já jsem nikdy neviděl Star Trek. Taky ne, já jsem pomalu neviděl ani Star Wars, ale jako... No tak všichni chtějí tohle, 90/10, koho zajímá nějaký phaser. Být první, kdo vyleze na Mount Everest, nebo být první na měsíci. Nazdar, to musím vůbec přemýšlet ním. Nosit kalhoty moc vysoko, to se ti zařízne, to se ti zařízne. Co jim moc vysoko, já nosím taky kalhoty vysoko. Co si představíš pod moc vysoko? Když nosíš takový ty hoperský, tak... To se vám zařízne do prťky a nedáte to, ale prostě mít to nízko, co by ne? Tak vypadáš jak hoper špatný. Takže bys splaval v hovínkovým bazénku, anebo jsi si zasekl hlavu v zadečku esroníka. Ne, je tam v zadku přímo napsáno, jako v zadní části. No, já jsem tak zadečku. No, zadku. Asi jakože ten bazén. V tom elefantovi se udusíš, takže asi jakože... No bazén. Jako takhle, splavat to můžeš dělat paní starostovou, to můžeš plavat takhle, ano. Nemusíš do toho potápět hlavu. No jasně, a tam prostě strčíš regulárně hlavu do hoven, to prostě... No nejenom do hoven. 63/37, fajn, tak dáme poslední? Jo. Dáme poslední, ať je to cokoliv, nebudem to připínat, prostě to dáme. Radši by si udělal obrázek, vyfotil obrázek, anebo... Byl vyfocený? Nebo co? Radši by si vytvořil, radši by si pořídil obrázek? Nebo nechal pořídit obrázek? Pořídit. Co? Ne, jdeme dál, okej. Okay. Radši by si žil život Adolfa Hitlera, anebo žil život Josefa Stalina? Stalina. Hitler byl slavnější. No ale měl lepší život. Stalina. No dožil Hitler. On se nedožil. No. Hitler se zastřelil, že jo? No. A prohrál ze všech. To nevíš, kolem to je tolik. Počkej. Tady ten prohrál a tady ten komunismus. No tak jako žil si, hlavně dožil se. Byl no a komunismus. V klidu. No. Takže Stalin? No, jo, tak lidi znají. Víš co, fajn. Diktoval nám. Já jsem řekl poslední, viď? Jo, a tady tak, teda už jakože, to už víme, že to už jsme dokonce měli. Fajn.
Proč jsme to udělali? Já nevím. Já lidi, tohle by bylo z dnešního videa všechno. Samozřejmě, že jsem na to zapomněl. Pokud chcete, můžete si kupovat Ogiho náramek, Ogiho tričko. Můžete být oblečení nejlíp, jak jen můžete. Nevím, proč jsem si to teda neoblík, já, protože jsem na to zapomněl, jsem hrozný hovát. Ale vy můžete být lepší, můžete si to koupit přes první link v popisku. My bychom vám chtěli poděkovat za sledování tohle z toho videa, pokud se vám líbilo, nezapomeňte pod něj kopnout like a přihlásit odběr, protože Ogi se vrací do hry a jde trumfnout celý český a slovenský YouTube. Samozřejmě společně tady s Petkolem, jehož kanál máte taky v popisku. Točím Minecraft. Točím Minecraft, hádejte s kým. To bylo, to, já to, to by bylo moc gejský. Seš gej. Seš gej.